Čau holky, kluci. Dneska, den číslo 9, je nádherně, tak to vidíte, že sluníčko, vedro, jo, vám ukážu, pláž zase samozřejmě skoro prázdná, kluci ve vodě, no, pár hlav, no a já doufám, že se teda taky vykoupu. To rýma mě už trošku přechází. Dneska to teda peče, jako opravdu. Dneska jako 27 stupňů je jako určitě. On to trošku jako rozehání ten vítr. Ale jako na vlnách zase to není, jo, vidět, že by byl jako nějak extra to. Ale aspoň se to tak nějak to vyrovnává. No, takže hezký, hezký, hezký. Užívejte. Se mnou posílávám aspoň trošku sluníčka, no. Hele, teď se tady objevuje docela dost plachetnic. Občas teda projede nějaká loď, to potom jsou tady větší vlny u břehu. No a samozřejmě, že jsem vám natočila taky ASMR moře. Hele. Já si myslím, že tam komentář není potřeba. No a jo, jsou tady většinou hory mezi náma, jo. Jeden den teda nám stihlo pršet, co máme zaznamenaný, že jo, to bylo zrovna den 8, jo. Ne, den 7. No, nevím. Předevčírem, myslím, že to bylo, no. Tak to byl celý den 7, že jo. No, tak to nám teda fakt 3 minuty nebo 5 minut prostě pršilo, jo. Ale jako ne, žádný slejbák, jako dalo se to, jo. No a potom bylo zase sluníčko, no, to nechápeš. Ale ono to prej ty hory jako hodně tady rosto. Zaženou. No, takže takhle. Pozdrav od moře. Tak normálně já jsem byla ve vodě teda, do půlky těla, jo, protože fakt, když stojíš dál, tak je ta voda studená prostě už, jo. No takže teď jsem se tak jakž tak vyléčila, tak jako nechci být znovu nemocná. No a co se mně stalo? Normálně jsem málem dostala infarkt, jo. Mám si říct, stojím tam, kluci, že já tím udělám fotku, tak jsem jim udělala fotku, jo. A teď ti mě najednou něco jako kouslo do nohy, rozumíš, jo. A to jsou ty malinká ty rybičky, co tam plavou, tak prostě si mě jedna chtěla ochutnat, no. No jenomže tak, když s tím nepočítáš, tak se jako hrozně lekneš, jo. No. Takže to byl můj zážitek dneska z dnu 9, jo. Prostě se ještě musím rozdejchat, jako mazec, no. Tak tohle pozdrav od moře vám posílám, mějte se moc krásně. A zase příště. Čau!